Po dlouholeté rekonstrukci se naše upická babička Dřevinka dočkala ocenění, a to nejenom jednoho. V anketě letos soutěžilo 106 dřevěných staveb, což je druhý nejvyšší počet v její historii. Pro tyto stavby hlasovalo 14 odborných porotců a široká veřejnost. Ta poslala dřevěným stavbám 44 598 hlasů. Všichni vítězové dostali vonavý dubový diplom, poukaz na 10 000 korun a pro své soutěžní dílo titul Dřevěná stavba roku v dané kategorii. Vítězství odborné poroty a vítězství veřejného hlasování v kategorii roubenky získala upická Dřevěnka. Tyto dvě ceny si dne 10. dubna 2019 na zámku Křtiny převzal starosta města Upice Petr Hron, tajemnice Šárka Bušinská a ředitelka Městského muzea a galerie Julie Winterové-Mezerové Upice Jana Nešněrová. Dřevěné stavby prospívají našemu zdraví i planetě a chrání teplo domova. Proto je prostřednictvím naší ankety podporujeme, vysvětlil cíl projektu Stanislav Polák, ředitel nadace Dřevo pro život. Ta letos zorganizovala už 9. ročník soutěže ankety, která se tento rok koná pod záštitou ministra zemědělství Miroslava Tomana, ministryně pro místní rozvoj, ministerstva průmyslu a obchodu, ministerstva životního prostředí, svazu měst a obcí České republiky a za podpory významných partnerů. Nesoutěžila jenom upická Dřevěnka a byly zde oceněny další stavby v různých kategoriích, které rozhodně stojí za shlédnutí. Jak se to stane, že zatracovaná, obdivovaná stavba Dřevěnka se stane krasavicí oceněnou pro rok 2019? Pokud narážíte na samotný proces toho, jak se to stane, no tak to je výsledek práce, já jsem chtěla říct mnoha generací, ale ve smyslu mnoha generací upických zastupitelů, nebo několika generací upických zastupitelů, upických majetkářů, dělníků, firem, projektantů, všech, kteří se na revitalizaci podíleli. No a pokud narážíte na to samotné ocenění, tak ten proces nebyl až tak složitý. Šlo jenom o to se přihlásit do ankety, no a potom vyhrát. A jakou cenu jsme vůbec vyhráli? Dřevěnka v kategorii takže v kategorii roubenky a sruby ankety Dřevěná stavba roku, kterou zaštiťuje nadace Dřevo pro život, vyhrála odbornou cenu, respektive cenu vítěze odborné poroty. To jsme se dozvěděli vlastně na vyhlašování v Křtinách u Brna 10. dubna letošního roku. No a krátce na to jsme se dozvěděli, že Dřevěnka vlastně vyhrála i hlasování veřejnosti, takže se stala suverénkou svojí kategorie. Jak to, že až opožděně? Došlo tam k nějakým technickým nejasnostem a tuhle informaci jsme obdrželi opravdu asi se 4denním nebo 5denním zpožděním. Každopádně všechny tiskové zprávy hovoří o Dřevěnce jako o suverénní vítězce její kategorie, tedy roubenek a srubu. Čeho vy si nejvíc vážíte na Dřevěnce? Na Dřevěnce jako na budově
si člověk musí vážit, chtělo by se říct, každého trámu, ale pro nás jako historiky je asi nejzásadnější skutečnost, že ačkoliv ona uchovává charakteristiku raně novověkého domu, to znamená, krásně se tady čtete tu trojdílnost a jaksi smysluplnost využití celého prostoru a díky té dobře provedené rekonstrukci a revitalizaci, všechno perfektně zachováno, původní postupy dodrženy, tak ale zároveň vlastně i návštěvník, který přichází, tak vidí, jak šel tím objektem čas. Takže my vlastně máme tady stařenku, klenot, historický pomník stavebního umění našich předků, který ale nezůstal zakonzervovaný a který právě díky citlivému přístupu zejména památkářů a potom vedoucí těch, kteří vedli celý projekt revitalizace a rekonstrukce dřevěnky, takže především našich úpických majetkářů, tak tady máme opravdu svědectví o tom, jak se žilo u nás. A víte, co mně se líbí na dřevěnce? Že to žije. Že opravdu, pokud je týden co týden tady nějaká akce, tak je vidět, že ta upická dřevěnka žije. Pro televizi ES Jaroslav Jeboušek.